Ahoj, já jsem Vítě Plšek, jsem z Modo Systems a přemýšlel jsem, co jsem vlastně za tu dobu od korony, nebo co jsem v koroně vlastně dělal. Jestli budu povídat o nějaké z těch technologií, co jsme používali, nebo o tom, jak se u nás dává zpětná vazba, což je něco, čím Modo Systems je docela výjimečné. Tam, když přijdete, tak se dozvíte o sobě i to, co jste nechtěli a cílem je vás posouvat dopředu. Ale nejsem tam tak dlouho, abych v tom byl kovaný ještě, tak jsem si říkal, dám na výběr. Protože já jsem se věnoval přes korunu víc dvěma věcem. A nemohl jsem si vybrat, kterou z nich, tak jsem to hodil trošku alibisticky na vás, no a vidíte, jak to dopadlo. A řešil jsem několik problémů, které musí řešit rodič dvou legových skládalínů. Hrozně rád bych měl ve městě nějaký kroužek, jako vede Luboš, teda, to by mě hodně bavilo, ale já mám ty děti ještě trošku mladší, tak říkám, budu budovat od spoda. Já jsem si původně myslel, tak koupím Mindstorms a jako pohraju si s tím. Hej, jako možná by to bylo moc. Říkám, tak Boost, to je paráda. Tak jsem to nabídl, říkám, hele Honzíku, první vysvědčení, tak mohl bych ti koupit toho Boosta. A on mi řekl, tati, já o to vůbec nestojím, já to nechci tohle. Já chci tady Enderdraka, protože ho má Mareček. Takže jsem jako přistoupil teda na to, že budem skládat to, co chtějí oni. Skládat znamená, když mě k tomu pustí, protože většinou jako jsem ten, kdo hledá dílky často. Snažím se jim vymýšlet nějaké aktivity, ale oni jsou hrozně samostatní a nejradši si hrajou sami. Říkám, dobrá, já to teď budu pozorovat a zkusím jim vytvořit to podhoubí, aby je to bavilo. Protože často musím řešit, jako jak to posouvat dál a aby jsme se v tom neutopili. Velice často slyším, tati, já chci nějaké nové Lego, protože oblíbená knížka, katalog. No, něco nakoupíte, hromadí se vám to doma, to jako to nevadí, ale říkáte si, to jako neškáluje, není to moc ekologické. Dobrá, tak bazar, tam toho najdete spoustu jako zapakatel, ale přijdete na to, že ty díly se strašně opakují. Takže máte doma hromadu nějakých hrošků, už máte i představu, co v tom vašem setu je. Tak dobrá, tak na stránkách Lega můžete najít veškeré návody ke stažení zdarma. To je super. Stáhnete návod, ale možná přijdete na to, že tady v tomhle Falcon Millennium je třeba nějaký dílek, který to drží pohromadě, který nemáte. Že vždycky se snaží oni tam dávat jeden třeba unikátní, aby jste si to museli koupit nebo ho sehnat. Dobrá, ale vznikla skvělá služba Rebrickable, kterou každému doporučuju. Pokud najdete, pokud máte krabici, máte na ní číslo setu, ten si tam najdete a dole pod tím je záložka Alternative Builds. Náš oblíbený drák, nevím, docela malý set, ale strašně oblíbený u nás, může postavit asi 100 modelů. Pokud máte samozřejmě těch setů víc, můžete si je dokonce tam všechny naházet a pomocí builder analyzátoru vám zjistí, které všechny modely můžete z těch vašich setů a kostek poskládat. Ono je to designované primárně pro dospělé, takže bude to řešit i hrozně barvu. Ale v nastavení si můžete říct, barva vás nezajímá. Takže váš model bude žíhaný, ale postavíte jich opravdu hroznou spoustu. My máme třeba 30-40 setů a těch věcí, co se z toho dá postavit, je hrozně moc. Když si vyberete něco, co se vám líbí, jsou tam často velice komplexní modely, tak můžete stáhnout PDF-ko, většinou je to zdarma, někdy to stojí nějaký bakšiš, od dolarů po 4 většinou, podle toho, jak ten model je komplexní. Dostanete docela prýma PDF-ko, skoro jak od výroby. Já mám rád offline, takže to většinou tiskneme normálně na A5 obou straně, aby jsme aspoň trošku ušetřili tu přírodu a prostupně se nám zvětšuje ta krabice. Máme už několik desítek těch návodů a docela se k tomu děcka i vrací. Pokud chcete online, tak je úplně super, že na YouTube někteří lidi jako natáčí ty návody. Dost často i ty placené mají variantu tady ve formě nějakého timelapsu, takže vy můžete, většinou je to trošku pomalejší, můžete se podívat, jako, jak se to skládá. A my jsme přišli na to, že je docela prýma si to pustit třeba na tabletu a dítko si to postupně zastavuje po kroku a může postupně dojít až k velice pěknému modelu, jako byl třeba vidět tam. Řešili jsme, jak to přepínat a tady se ukazuje, že když se člověk jako dělat Lego, musí být trošku multidisciplinární. Řešil jsem, že za mnou pořád běhají. Tati, já jsem si to přepnul, najdi mi to video. A to jako v tom covidu člověk potřeboval odpočívat, tak já moc děkuji Zbiškovi tady za inspiraci, můžu potom poslat, udělali jsme si jednoduchou Bluetooth klávesnici se třema tlačítkama play, přetočit 10 vteřin dopředu, o 10 vteřin dozadu a ušetřilo to výrobnice na 250 korun
hodinka pájení a 3 knihovny dohromady, žádná hrůza. Dá se to dokonce dobíjet a ušetří to spoustu času. Toho. Dobrá. Ale když začnete vytahovat tady tyhle modely, tak oni mají chuť jako promítnout tam i ten vlastní. Občas to jako stojí za to. Tak existuje možnost samozřejmě udělat si timelapse. Já doporučuji Stop Motion Studio, dáte foťák na stativ, uděláte snímek a teď, když posunete tu věc, uvidíte tam ještě takovýhle stín, kde původně ta věc stála, takže můžete třeba i spravit chybu, i to dítko dokáže docela něco s tím vytvořit. Můžou pak vznikat třeba takovéhle timelapsy té stavby a tohle jako udělá už i ten, pětiletý klouček. Samozřejmě oni přijdou s tím, hele, já bych to chtěl mít na papíru, já to chci tady ukázat ve škole. Super nástroj Studio, stud.io, odkaz potom dám, je editor Lega, kde z jednotlivých kostek, které si najdete, poskládáte ten váš Lego model. Tohle je vlastně něco, co jako kluci vymysleli, přišli, my jsme to postupně rozebrali a naskládali jsme to tady v tomhle. Má to taky editor návodu, takže vy si postupně poskládáte ten návod v tom, po jednotlivých krocích, můžete to dělit i do sekcí a vypadne vám z toho něco podobného, jako jsem ukazoval na tom Rebrickablu. Máte PDF-ko, můžete vytisknout a máte vlastní návod vlastního modelu. Dokonce na tom Rebrickable, kdyby to bylo něco pokročilejšího, můžete ho taky prodávat, kdybyste chtěli. A vystavit ho tam. Já jsem říkal, že některé ty dílky jsou tam jenom párkrát. A ono se fakt jako stane, že zrovna ty se ztratí. Tak co se s tím dá dělat? Má to řešení. Bricklink je taková legová bible, kde najdete úplně všechno. Typicky největší problém je ten dílek najít. I když stavíte ten model, není problém to poskládat, ale najít ten dílek. Naštěstí, oni děcka přesně vědí, ve kterém se tuto bylo. On řekne, hele, to bylo tady ve vozidle, vesmírném, tak já ho najdu zase podle čísla nebo podle názvu. A tady je set inventory a v něm je přehled všech dílů, co tam byly použité. Já najdu ten, který jsem měl, on má nějaké číslo. A pod tím v tabech mám ještě možnost podívat se, kdo ho prodává. V Česku je prodej dílku Lega docela velký biznis. Najdete spoustu shopů, které ho za tu kačku mají. Jsou to většinou prodejci, kteří toho mají opravdu hodně, že mají prostě stovky položek a většinou to vypadá tak, že chci koupit jeden dílek a naskládám toho tam za 250 Kč, abych ušetřil na poštovném. Takže tady, tady je ještě možnost přihodit si to do wishlistu a my objednáme většinou tak jednou za měsíc a přistanou do toho nějací panáčci, nějaké dílky navíc, nebo třeba vymýšlím, co bych jim do toho přidal, protože v Legu jsou i, začínáme pneumatické motory, ale o tom asi příště. Dobrá. Když ty dílky máte, je hrozný problém v tom, jako, jak vlastně s tím Legem pracovat, aby to bylo efektivní. Protože třeba se za mnou přiběhne kluček, tati, já nemůžu najít tenhle dílek. No, budeť by jo. U koho to vypadá takhle? OK. Tak, já jsem se během korony zabýval extenzivně a až obsedantně tím, jak tady tohle vyřešit. Protože tohle jako nechcete, protože každá minuta hledání není minuta skládání. A já jsem zjistil, že rozdíl mezi tím, když je to vytřízené a není vytřízené, tak je v enormním množství modelů, které oni poskládají jak dle fantazie, tak podle návodů. A proto jsem se začal zabývat tím, jak to rozstřídit. Reálně u těch dětí prostě do 6 let oni to dělat nebudou. Takže jako, kdo to bude dělat? Tak já jsem se vědomě rozhodl, že nechám kus svého života v tom, abych je naučil to nějak kategorizovat, třídit a doufám v to, že se nestane, že až jim bude 12, tak řeknu, hele, mě ta krabice nezajímá, já jdu radši za ženskýma. To bych jako to nechcete. Tak jsem přemýšlel, jak to udělat. Typická věc, co napadne, hej, skládáte si krabičku. Děcka ne. Ten model tam je 2 dny, pak ho párkrát rozloží, složí a pak mu utrhne hlavu, ten zbytek tam někde nechá položený a už nikdy to do těch krabic nedostanete. Takže krabice zásadně vyhazujeme, nemá vůbec smysl je mít a třídit to podle setu je naprostý nesmysl. Je to neudržitelné. Z těch modelů zbydou jenom takový dárci. Potom jsem viděl, že hodně lidí třídí podle barev. Oni i ty děcka, když jim řeknete, běž si to vytřídit, tak to je první, co je napadne. Najděte tam ten dílek v tom zeleném blátě. Když jsem to zkoumal, googlil, přemýšlel, optimalizoval, tak jsem přišel na to, že nejlepší je mít to tříděné podle druhu,
protože tohle jsou takzvané drobinky, jsou v tom prostě malé dílky a vy rychle najdete, jestli to je váleček, pin nebo kolečko a dokonce rychle vidíte, že v tom mají binec, že tady tohle sem nepatří. Takže kategorie. Kam to ale ukládat? Tohle najdete u spousty dospělých, kteří mají rádi Lego, ale to dítě s tím nebude umět pracovat, protože zkoušeli jsme od Marsu šuplíčky, ono je to strašně krásné, řeknete si 60 kategorií, ale pak zjistíte, že to neškáluje, že jsou jako moc malé a teď, že když v tom hrabou, tak to vypadává a když chtějí skládat model, tak potřebují vytáhat všecko, aby mohli chodit do všech těch šuplíčků. Tak jsme přemýšleli, ono to tady není vidět, ale je to IKEA příborník, plastový, za velmi dobrou cenu a má tak akorát velikost na to, aby ty kategorie se mi tam vešly. A přemýšlel jsem taky na tom, jak udělat, aby čtyřleťák, který na stůl nedostane, mohl přistupovat ke všem těm kategoriím. Jako přítelkyně ze mě rostla, protože fakt jsem to řešil strašně dlouho. Přišel jsem na to, že nejoptimálnější je udělat šuplíky pod postel, do toho šoupnout ty pořadače a teď on udělá to, že i když skládá podle návodu, který si tady vezme, nebo podle paměti, tak přesně ví, kde ten dílek je a jenom chodí, bere a není to hledání, co jsme viděli na začátku. Nevýhoda, když oni dost hodně spěchají a jsou tam dva, tak zrovna, když jsem si chtěl vyfotit, jak to mám krásně vytřízené, v pátek, než jsem odjížděl, tak mi do toho šlápli. Takže teď ještě další proces řeším tohle v běhu, jak to rozdělit napevno rozdělovníkama, aby to trochu škálovalo, ale o tom jindy. Takže co se tady s tímhle stane? Velké desky vyzbírat, zbytek musí jít na jedno společné místo. Když to ale funguje, vypadá to většinou takhle, a možná si všimnete, proč je to tady prázdné. To jsou překvapivě nejpoužívanější díly a jsou buď to na modelech, nebo na zbytcích modelů, které skončí v takzvané záchytné krabici. Která je ale dočasná, protože k tomuhle musíte jednou za 3 týdny přijít a pustit se do toho. Budete to dělat vy. Jaká je nejlepší třídicí metoda? Váhová. Ne, když třídíte pole, čím... Co? Ne, nemyslel jsem obecně, jako v programování. Čím třídíte? Jasně, quicksort. Třídíme to quicksortem. Vypadá to tak, že vezmu tu hromadu a rozděluji a žádné hledání po kousku. To neškáluje. Vy prostě jdete a teď hrabete takhle, prostě levo technics a stavební bloky, pravo piny a třeba osičky a takhle hrabete, vzniknou vám 2 nebo 3 hromádky, pak vám vzniknou další 2 nebo 3 hromádky a pak se dostanete k těm kategoriím. Já už jsem dlouho, ale stejně mám obsedantní potřebu ukázat vám ty kategorie. OK, takže drobinky, jednakrát něco. Jednakrát dva. Tady je vždycky ukázané, jako, že to nejsou, jako, že netřídíme jako obsedantně, že by tohle šlo zvlášť. Prostě tyhle všechny jsou pohromadě v jedné krabičce. To děcko to tam najde. Délky o šířce 1. 2x2. 2x desky. Větší desky. Stavební bloky normální, těch nemáme tolik, takže je toho jako, oni to v tom najdou. Kulaté. Modifikované ne, malé desky, to znamená jako plate, který má nějak, vypadá nějak divně. Zahnuté. Desky, které mají nějaké výčinky, nejsou pravidelné a jsou malé. Tady bych přesně našel tenhle díl a oni kluci, když to vidí v tom návodu, přesně jdou do té krabičky, fakt to najdou. Potom větší modifikované desky, ohnuté díly o šířce 1, ohnuté díly o šířce 2, ohnuté díly větší, kloubky jednoduché, kloubky složité, technik stavební bloky, osy, piny, cokoliv s pinem, cokoliv s dírou. Pásy, panáčci, kolečka a velká směs. Tohle to jsou takové díly, které nepatří někam jinam a typicky jsou veliké, takže jsou ve velkém bloku. Tohle potřebuješ. Tohle potřebuješ. Daniel West je datový analytik, který se zabývá umělou inteligencí a udělal luxusní video, kde popisuje, jak vytrénoval umělou inteligenci na
uměle vytvořených, vytvořených kostkách pomocí Blenderu, aby to rozpoznalo 99% dílků a dokonce odhalilo ty, které jsou, což je jako falešné Lego, protože to nechcete v tom mít. Poskládal z Lega zařízení, které třídí do 18 kategorií a poměrně rychle. To video je úžasné, najděte si ho, jenže oni všichni mu říkali, hele, já to od tebe koupím, já tě zaměstnám, abys mi to vyrobil. A on je to takový geek, že onoho to nezajímá. On si splnil úkol, prostě dětský, jakože to funguje, a pustil se do dalšího projektu. Hele, možná to publikuju. A nestalo se to. Takže za mě, pokud někdo nevíte, co dělá, tak chcete třeba řešit umělou inteligenci. Kamile, dívám se tvým směrem. Hele, tak startup, tohle z toho budu první investor nebo zaměstnanec, protože tohle potřebuji, protože mě to ušetří strašně moc času. Je to tak a myslím si, že by se to velice dobře prodávalo. Nějaké zařízení, co ti tím Xortem rozhrabe tady tohle? Jako ušetří mi to třeba 5 hodin měsíčně.